Vážení přátelé, bývalý premiér Belgie a čtyři Němci navrhli vybudovat západoevropskou diktaturu. A návrh prošel. Evropský parlament nezešílel teď, ale šílí už řadu let. Navrhli další podporu masové imigrace, zavedení evropského občanství imigrantů, kteří nejsou občany žádného členského státu. Autoři návrhu chtějí zbavit členské státy samostatnosti také v oblasti ochrany hranic, tedy jejich průchodnosti, a v oblasti energetiky. Předkladatelé návrhu chtějí zřídit armádu pod vedením Unie a společný nákup zbraní. Na rozdíl od Severoatlantického paktu má být usnadněno zatažení všech členských států Unie do války. Návrh požaduje rozšíření kompetence Evropské unie na oblast zahraniční politiky, zdravotnictví a zničujících projektů na údajnou záchranu klimatu, tedy všech opatření, u nichž je záminkou změna klimatu. Žádají povinné přijetí dogmatického výkladu jeho příčin. Pouhá většina proti vůli ostatních v radě má mít možnost zavádět sankce proti státům, které podle nich neplní nařízení, například Polsku a Maďarsku. Chtějí v Unii jednotně ovládat vzdělávání podle tzv. Evropských hodnot. Navrhují, aby v oblasti obchodu byly státy podřízeny Evropské komisi. Chtějí zavést povinnost užívat euro. Dokonce chtějí Evropskou komisi nahradit evropskou vládou. Tento návrh je navrženo učinit závazným pro všechny státy, pokud ho schválí 4/5 států proti vůli ostatních. Přijetí tohoto návrhu by fakticky znamenalo zrušení členských států, protože by nerozhodovali už prakticky o ničem.